Být superpadouch není pro Grua lehké. Povedlo se nám ukrást trochu svobody, ale jen tu malou z Las Vegas. Musí zvládnout Poslouchejte, prosím. armádu nohsledů. Dejme. Musí přelstít Cože? nelítostného nepřítele. Zmenšovací paprsek! Ne! Nenávidím ho. A to netuší, že zdědí Ho! 3 malé problémy. Je zakázáno brečet, ječet, tíchat a prdět. Žádné otravné zvuky. Je tohle podle vás otravný? Od Universal Pictures Spácháme největší zločin tohoto století. My totiž uloupíme Měsíc! a Chrise Meledandryho, výkonného producenta Doby ledové a Hortna. Měsíc zmenším, pak ho čmajznu, posadím se na záchůdek a... Co? Jste legrační. Ven! Jiří Lábus jako Gru. Až s Gruem skončím, budeš je brát o slitování. Musím ho varovat. A fofrem! Již brzy. To, že je padouch, ještě neznamená, že je padouch. 3 malá koťátka začala zívat. Ať se nejdřív napijou mlíčka. Páni, to je ale nechutný. Vám se to fakt líbí? Já padouch. V ohromujícím 3D. Bez toho jednoduše umřu. Stačí jen sestřelit kosmickou loď, nic víc. A někdo tady má slzy na krajíčku. Tak jo, a teď já. Já se trefil! Je heboučký. Já Já padouch.